tuhle zábavu vám přináší Bonton Film. Tam jsou doby, kdy návštěva tak odlehlých končin, jakými jsou bezesporu vysoké hory indického Himálaje, byla otázkou mnohaletých putování. Dnes po 9 hodinách letu dopravním letadlem do Dillí a 4 hodinách menším letadlem dole přistanete přímo v lůně hor. Ukažme si na podrobnější mapě hlavního himálajského hřebene, kudy povede naše cesta. V tomto díle vyrazíme zle do kláštera Alči Alikir na silnici do Lamajuru, potom vysokými průsmyky k jezeru Pangong. V dalších dílech přejedeme po nejvyšší silnici světa sedla Taglang a Baralača do Darči. Odtud už pěšky přes Shingola do Kargiaku a Padumu. V Pišu pak začíná dlouhý a namáhavý průstup masivem Zanskaru přes vysoká sedla do Lamajuru. Tam opět sedneme do aut a po silnici Le Kargil dojedeme přes Zojila a další průsmyky až do kašmírského Srinagaru. Na letišti v Le nás už očekává náš starý kamarád Tenzin, aby nás i s bagáží pro dlouhou expedici odvezl do hlavního města Ladaku. Město Le se stalo hlavním městem Ladaku sice až v 15. století, ale už od 3. století před naším letopočtem je zaznamenáno jako významná křižovatka karavaních cest spojujících centrální Asii s Indií a Kašmír s Tibetem. Tudy putovala vlna i sůl na sever přes průsmyk Karakoram do Kašgaru na hedvábné stezce. Tudy se dvakrát stěhoval buddhismus. Nejdříve ustupoval před hrozbou krále Langdarmy až na Srí Lanku. Pak se vracel zpět do Tibetu a cestou po sobě zanechával kláštery i pevnosti. Město Le bylo jednou z nich. Bylo ale i velkým trhem a překladištěm objemných nákladů putujících napříč vysokým Himálajem. Zároveň ale bylo i důležitým strategickým bodem, střežícím karavaní cestu podél Indu. V minulosti tudy neprocházeli jen obchodníci, ale i armády, snažící si podmanit tento významný pahorek, přehlížející posvátnou řeku, která dala jméno Indii. Město bylo svědkem nesčetných válek, většinou o vlnu a sůl. Stranou ale nezůstal ani boj náboženský. Agresivní islám se z Kašmíru dodnes tlačí na sever do buddhistických krajin. A někde uprostřed vzdálenosti mezi Le a Srinagarem najdete bod, kde velká asijská náboženství, islám, buddhismus a hinduismus spolu přímo sousedí. Královský palác postavený Senge Namgyalem v 17. století pyšně přehlíží celé město. Nad ním, na samém vrcholku skály, najdeme pevnost Taši Namgyala a malý klášter Budhy Maitreyi. Na této skále byla obětována těla poražených Mongolů, kteří obléhali Le. Modlitební praporky dodnes připomínají buddhistickou orientaci Ladaku. Ale nedejte se mýlit symboly.
Během posledních 10 let, kdy náš filmový tým 4x navštívil Le, dochází k zajímavým náboženským posunům, které můžeme pozorovat na večeři v místní restauraci. Ještě před 2 lety nebylo pití piva v buddhistické zemi žádným prohřeškem. Dnes proniká zákaz alkoholu diktovaný islámem už i do místní restaurace. A personál se musí uchýlit k elsti. Dobrý studený plzeňský. Pivo. Marťasy. S čajovým krmečkem. Jen málo kdo by si nechal uniknout návštěvu 2 slavných klášterů. Alči? A Likir v blízkosti hlavního města. Cestou míjíme soutok Induse Zanskarem, po jehož horním toku povede naše expedice. Silnice lemovaná čorteny bývala také poutní cestou. Poutníci z daleké Indie tudy léta putovali přes Le k bájné hoře Kailas a někdy až do Lhasy. Opravy důležité silnice z Le do Srinagaru jsou sisyfovskou prací. Bývalá kamenitá karavaní stezka je dnes pokrytá asfaltem, ale ten vydrží kvůli lavinám, sesuvům a zlému počasí většinou jen 1 sezónu a musí být znovu obnoven. Podle Indu se blížíme ke vjezdu do Alči. Trocha zeleně na obzoru ukazuje Čoskor, jak se souhrnně říká celé náboženské enklávě. Klášter v Alči je ojedinělou ukázkou raného buddhismu kašmírské umělecké tradice, tedy buddhismu, který se vracel do Tibetu během 11. století. Zvláštností Gompy je také fakt, že leží dole v ohbí řeky Indu, nikoli na vyvýšených místech jako tibetské kláštery jinde. To ji snad skrývalo před zraky islámských dobyvatelů. Svojí vytříbenou kašmírskou řemeslnou výtvarností se také odlišuje od přísného slohu jiných tibetských klášterů. Gompa byla údajně postavena slavnou postavou druhého příchodu buddhismu do Tibetu a překladatelem buddhistických textů do tibetštiny, Rinkčenem Zangbem. Z ochozu Gompy je dobře vidět koryto Indu. Jen několik desítek kilometrů dělí od Alči klášter Likir. Ten je sice datován do roku 1065, ale stará Gompa byla rozvrácena islámskými nájezdy a nakonec podlehla ohni. Současná stavba patřící buddhistické škole Gelugpa je asi 200 let stará. Současným představeným kláštera je Dalajlámův mladší bratr. Snad proto je Gompa ve velmi dobrém stavu a vítá nás k prohlídce.
Také interiéry obou doghangů, jak se nazývají hlavní náboženské prostory, jsou čerstvě restaurovány. Vedle bohoslužebních předmětů najdeme na stěnách obrazy Avalokiteshvary, budoucího Budhy Maitreyi, 16 arhatů, budhových žáků, a bodhisatvů, mahajánských duchovních na cestě k osvícení. Najdeme tu i cenné tanky, náboženské rituální obrazy. Gompa i její knihovna, kde se teď nacházíme, dodnes slouží svému účelu a studuje v ní kolem stovky mnichů. Mezi bohatě zdobenými stvárněními buddhistických božstev najdeme i sochu Lámy Tsonghapy, zakladatele Gelugpy, školy žlutých čepic. Sálu s nástěnými tankami kralují masky démonů. Metrů vysoká a zlatem pokrytá socha Budhy Maitreyi schlíží ze střechy doghangu. Dlužno poznamenat, že klášter v Likiru, byť svým významem a vlivem nedosahoval Gompy v Alči, celou řadu let spravoval starou Gompu na břehu Indu a dodával jí lámy, mnichy i materiální pomoc. Cestou zpět do Leh míjíme starou pevnost Bazgo, kdysi hlavní město Dolního Ladaku a dějiště slavných bitev s Mongoly a Tibeťany v roce 1680. Na zítří nás ale čeká cesta jiného charakteru. Z Leh přes průsmyk Čangla k opuštěnému jezeru Pangong v srdci Vysokých hor. Zprvu jde vše dobře, jedeme stále po silnici Leh-Manali. Ve vesnici Karu ale odbočujeme do hor po silnici, která snad v budoucnosti spojí Leh s Lhasou. Čekání na vyřízení formalit pro cestu do neznáma umožňuje krátkou návštěvu vesnice. Silnice stále stoupá a její kvalita se zhoršuje. Přicházejí úseky, které dávají tušit obtíže. Letošní nadílka sněhu byla obrovská a místy sníh dosud leží. S prvním závalem silnice si cestáři umějí poradit.
U druhého je to již horší a chvíli trvá, než je silnice opět průjezdná. A cesta opět stoupá do prvního vysokého sedla. ...42 kilometrů od Karu překonáváme 5360 metrů vysoké Chang La. Na každém vysokém sedle je člověk blíž bohům. Najdeme tady proto malou Gompu, ale také všudy přítomnou indickou armádu, která střeží dodnes pevně nedefinované hranice s Čínou, o které se v nedávné minulosti už dvakrát válčilo. Další checkpost v Tangce, v zemi nárokované jak Indií, tak Čínou. Policejní obezřetnost je podle Indů určitě na místě. Údolí vedoucí k Bajnému jezeru kopíruje historickou cestu, po níž po staletí fungoval obchod s Tibetem a po níž chodívali poutníci k hoře Kailás. Válečný stav Indie s Čínou starý provoz podstatně narušil. A na obzoru je opuštěné, legendami opředené jezero Pangong. 134 kilometrů dlouhé a kolem 5 kilometrů široké jezero, ležící napůl v Indii a napůl v Číně, má slanou vodu. Jurské vrásnění, kdy vznikal Himálaj, proběhlo tak rychle, že slaná mořská voda nestačila odtéct a tak zůstala v mnohých tibetských jezerech dodnes. I když je jezero slané, v třeskutých podmínkách zdejší zimy celé zamrzá. Přes nehostinné podmínky jezera i okolních hor zde žije přísně chráněná antilopa čiru, dávající vzácnou vlnu šaktuš, tak ceněnou na černých trzích všude po světě. Nejen sedla a vysoké hory jsou sídlem bohů. Indičtí poutníci se přišli poklonit i sem, na Pangong Tso, které je v jejich očích svatým jezerem. Zaslouží si úctu a dotyk jeho vody je léčivý. A proto bylo cílem i naší pouti, obdivu a předmětem dokumentárního filmu. Z kempu v Rarigu, do kterého nás v minulém díle přivezl jeep, vyrážíme na Namjak a přes sedlo Shingo do Kargiaku. A dále údolím se zastávkou v Gompě Phuktal, do Padumu, Karshi a Pishu. Cesta potrvá 6 dní. Ráno zahajujeme výstup podél ledovcové řeky Barai Nala směrem k sedlu Shingo. V Palamu překonává řeku starý vysutý most, pamatující ještě časy, kdy údolí Kargiaku, ležící za sedlem Shingo, bylo, i když se to zdá podivné, zásobováno odtud, přes sedlo.
Chyběla totiž spojnice Kargijaku s Padumem i silnice Padum-Kargil. Na krásném slunném místě se sedlem již v dohledu obědváme. Po mnoha hodinách stoupání se již otevírá jiná krajina. Naštěstí sníh ještě není příliš rozbředlý, a tak se jde snadno. Od sedla nás teď dělí jen 200 výškových metrů. Koně to mají na ledovci strhlinami těžší. Tady v Zanskaru se používají nižší, odolná zvířata, přivyklá práci v řídkém vzduchu. Jaků se tady najde pramálo. K rituálním úkonům při překonání vysokého sedla patří uchycení modlitebních praporků a hedvábných šál na ranu svahu. Náš filmařský tým, překonávající toto pětitisícové sedlo již po třetí, může potvrdit, že ne vždy tady panovala taková idyla jako dnes. Při špatné viditelnosti je cesta přes ledovec dosti nebezpečná a ztráta orientace snadná. Každá zima nanese množství sněhu různé mocnosti do různých míst. A tak i vlastní trasa přechodu se musí měnit. Jak jsme se ujistili, sedlo vypadá dnes úplně jinak než před 7 a 10 lety. V minulosti bylo Shingola hlavní spojnicí horního Zanskaru s Indií přes silnici do Manali. Tudy odcházela vlna dolů a sůl i obilniny z Panžábu nahoru. Dodnes tudy vede nejkratší a nejrychlejší cesta, i když vyžaduje překonání 5 000 metrů vysokého sedla. Ale je-li dobré počasí, chodí lidé z Kargijaku na nákupy i k lékaři právě tudy. Pod sedlem se otvírá krásné údolí řeky Kargijak. Kempujeme v Lakang Sundo na krásné loučce. Další ráno musíme brodit řadu přítoků Kargijaku. Bajná hora Gumburanjan, které jsme teď tak blízko, nás bude provázet několik dnů cesty údolím. Je svatou horou pro věřící předbuddhistického náboženství Bon i pro vyznavače tibetského buddhismu. Čorteny ohlašují vchod do Kargijaku, prvního stálého osídlení v údolí. Porozhlédněme se trochu po vesnici s tibetskou architekturou. Vesnice Kargijak je známá v České republice projektem Surya School, který iniciovali hlavní sponzoři Petr a Jindra Sýkorovi a Jaroslav Sklenář a posléze přivedli řadu dalších institucionálních přispěvatelů. Jde o školu provozovanou celoročně a postavenou podle ekologických představ a plánů. Škola bezesporu velmi významně přispívá ke vzdělanostní situaci odlehlého údolí, většinu roku zcela izolovaného od světa. Ve škole učí dobrovolníci z Česka.
Tady s tím jenom upozorňuji opatrně, když jeden dostane a druhý nedostane, tak mezi nimi to způsobuje prostě rozbroje. Kolik tady máte těch žánů? 40. Duše podniku Gabriela Lagnerová už spřádá další plány. A bude to střední škola, měla by to hotová vlastně na konci listopadu. Akorát, že čekáme na Nepáci, kteří jsou teďka asi na druhém jobu, na druhé práci v Padovu. Takže zatím to je na nás. No. Máme krumpáče a lopaty a zkusíme, děláme základy a připravujeme cihly. S horou Gumburandžan v zádech se loučíme s Kargijakem i s odvážnými Čechy. Na břehu řeky rozbíjíme tábor. Děti jsou jako vždy prvním kontaktem s okolím. V kempu panuje skvělá nálada a tým se věnuje každodenním rituálům. Zvířata potřebují odpočinek a nové obutí. Pohodu ruší jen nebezpečně se vzdouvající hladina řeky přes den napájené tajícím sněhem. Přijímáme sázky, jestli zaplaví stan. Ale zkušenost říká, že v noci, kdy nahoře mrzne, musí voda zas opadnout. Zatím to vypadá nerozhodně. Ale ráno hlásíme vítězství. Voda opadla. Stále s Gumburandžanem v zádech sestupujeme údolím podél tibetských zídek Mani. Ty obsahují kameny s přáními, modlitbami i poděkováním bohům. Brodění se zdá být obtížnější. A dá se absolvovat různě. Tangzenu postavili nový most. Vápnem natřené čorteny signalizují další osídlení v údolí Kargijaku.
testě najdeme zemědělce i řemeslníky. Dřeva je nedostatek, topí se zvířecím trusem. Ten se suší a tvoří tak i topné zásoby na zimu. Chodník překračuje most a prudce klesá do Purny. Místní hospoda, první po mnoha dnech, silně narušila morálku týmu. Další den odbočujeme z hlavního treku do postranního údolí řeky Carab, vedoucího ke klášteru Puktal. Puktal Gompa sekty Gelugpa je jako vlaštovčí hnízdo vystavěna do jeskyně ve vysoké stěně. Založil ji lama Sherab Sampo ve 12. století. Někdy ale bývá připisována Rinchen Zangbovi, překladateli a důležité osobě druhého příchodu buddhismu do Tibetu. Gompa utrpěla tento rok velké škody zaviněné sesuvem sněhové laviny přes čelo kláštera. Zastavil se v ní mnišský i školní provoz a schyluje se k náročné opravě. Není bez zajímavosti, že v klášteře žil v 19. století maďarský učenec Alexander Csoma Koros, autor prvního tibetsko-anglického slovníku i gramatiky. V Kalboku je malý hotel nabízející občerstvení. Při minulých cestách jsme odsud z Icharu museli ještě celý den pochodovat. Dnes zavedli mizernou silnici až sem a my si usnadňujeme cestování. Bardan Gompa, postavená na skalním ostrohu nad řekou, působí i od zhora impresivně. Z ní už je krásný výhled na řeku Zanskar a její široké údolí. Padum, islamizované hlavní město Zanskaru, jen projíždíme. Odtud vede již silnice do Kargilu a Srinagaru, odkud se sem vlastně islám dostal. Spodní část největšího kláštera v Karše, ležící v protilehlém skalním masívu, potkal den před naším příjezdem zlý osud. Obrovské množství nečekaně napadlého sněhu takřka přes den roztálo a krásnou vesnici u paty kláštera to téměř sprovodilo ze světa. Místnímu lámovi zbyly jen oči pro pláč. Ale život se nedá zastavit a vše se musí postavit znovu. Pokolikáté už asi. Z vyšších pater Gompy vidíme protilehlý Padum i řetěz okolních hor. I Gompa sama byla sněhem poničena a musí se opravit.
Gompie od nepaměti funguje klášterní škola. Buddhistický klášter sekty Gelugpa, tedy žlutých čepic, byl založen v 10. století mnichem Phagspou Sherabem a je největším klášterem v Zanskaru. Jeho interiéry a školu obývá 140 mnichů. Představeným kláštera je prý mladší bratr současného Dalajlámy. Jen několik málo kilometrů od Karši, na břehu řeky Zanskar, kterou budeme několik dalších dnů sledovat, stavíme v Pišu prostorný tábor. Tady nás čeká další sada zvířat, která nás bude příštích 11 dnů doprovázet. Některá vypadají dosti odpočatě a cloumá jimi sexuální apetit. Stanový kemp se na chvíli změnil v koridu. A za to mohou dva neposední osly. Osly byly pacifikováni, počasí, které nám poslední dny moc nepřálo, se lepší, plány cesty jsou jasné, zvířata i lidé při síle. Nezbývá než jít spát a těšit se na další dny i filmové díly. Jsme v údolí Zanskar, v samém srdci indického Himálaje. V tomto filmovém díle popíšeme klasický, ale obtížný a náročný desetidenní pochod přes řadu pětitisícových sedel dělících Padum od Hanupaty. Na mapě nevypadá tak obtížně. Většině milovníků asijských hor je znám centrální hřeben Himálaje i sousední Karakoram a Hindúkuš. Někteří tuší i polohu hřebene Ladaku, lemujícího horní tok Indu. Méně známý je ale mohutný a dlouhý masiv Zanskaru, ležící severně od hlavního himálajského horstva, právě mezi ním a hřebenem Ladaku. Zanskar je ale i jméno největší řeky celé oblasti, která sbírá vody z širokého povodí a odvádí je do Indu pod městem Leh, které jsme navštívili v prvním dílu tohoto seriálu. Ta vzniká soutokem řek Kargiak, podle které jsme týden putovali, a která se po soutoku s Carapem jmenuje Lungnak, a řeky Doda nedaleko odtud. Zanskar dostal své jméno pravděpodobně od tibetského slova zangs, měď, která se tady snad před staletími těžila. Celá oblast je ohraničena vysokými sedly a je po většinu roku sněhem a ledem oddělena od světa.
Jak sami poznáme, je ale část vysokých sedel v krátkém tříměsíčním období léta průstupná. Místní obyvatelé vesnice Pidmo, kde se právě nalézáme, ale komunikují se světem hlavně v zimě, kdy voda v řece zmrzne na pevný led a v létě neschůdné propasti a kaňony se naopak stanou průchodnými. Týdenní pochod dole po zmrzlé řece zvaný Čadur je ale dosti riskantním podnikem. Odehrává se za třeskutého mrazu, kdy rtuť teploměru zhusta klesá pod 40 stupňů Celsia. I při těchto nízkých teplotách je někdy třeba větvemi zpomalit prout řeky a čekat, až zamrzne. Nábožensky je Zanskar povětšinou buddhistickou oblastí, ale jak v minulosti, tak i dnes se na ní tlačí z Kašmíru agresivnější islám, který si našel již i cestu do Padumu, hlavního města regionu. Na louce u skromného hotelu v Hanomilu rozbíjíme tábor, ale i návštěva místní krčmy hasí žízeň po celodenním pochodu. Cesta se zpomaluje kvůli brodění četných přítoků Zanskaru. Někdy stačí ale jen pár dnů deště a následné vzdutí vody. A jen jediný ze stovek brodů může cestu uzavřít nebo nadlouho zastavit. Dlouhé stoupání do Purfila je posledním místem, odkud je možné spatřit řeku Zanskar. Náš trek se od ní teď odklání, protože kaňon řeky je dál naprosto neschůdný. Poslední odpočinek u pramene před výšvihem do sedla a poslední pohledy na řeku. Ale nakonec nebyl výstup do sedla od Hanomilu nijak extrémně obtížný. Byl doprovázen řadou odpočinkových míst s krásnými pohledy na řeku Zanskar, mizící v úzkém kaňonu. Za to 500-metrový sestup ze sedla k říčce Zingchan Tokpo je značně obtížný pro lidi i zvířata. Nevypadá vábně ani ve zpětném pohledu. Ale dole čeká odpočinek a občerstvení. Most přes Zingchan Tokpo představuje hranici mezi Zanskarem a Ladakem. Zároveň ale značí začátek prudkého 400-metrového výstupu do malebného kaňonu se svislými stěnami. Přítomnost zvířat napovídá, že malá letní pastevecká osada Snerce bude již blízko. Ve Snerce na krásném vyvýšeném místě přenocujeme. Pastevci postavili ze starého vojenského padáku příjemný stan a naplnili ho slastmi pro znavené a žíznivé poutníky. Ráno stoupáme nejprve úzkým kaňonem a potom podél ledovcové řeky k sedlu Hanuma.
Ze sedla ptačím pohledem přehlížíme náš několikadenní pochod a v obavách posuzujeme průstupnost nejvyššího sedla v cestě, Singela. Po mnoha hodinách sestupu se objevuje Gompa v Linkshetu, kde budeme nocovat. Buddhistický klášter školy Gelugpa, vedené současným 14. Dalajlámou, se stává z velkého Doghangu a přilehlých stavení pro 60 mnichů. Leží pod velkou skalní stěnou, někde na půl cesty mezi Zanskarem a klášterem v Lamajuru. Modlitební mlýnky jsou obligátní částí každého důležitého buddhistického kláštera. Cestou k patě nejvyššího sedla naší cesty Zanskarem, Singela, přecházíme řadu podružných nižších průsmyků. Tenhle se jmenuje Murgumla a je, jako všechna sedla na pochodu, zdoben modlitebními praporky. Cesta dál je značně nečitelná a vzbuzuje nedůvěru. Nakonec nám ale náhodný pocestný poradí. A žena s dítětem, cestující někam do oblak, jeho radu potvrzuje. Po pár hodinách zdlouhavého pochodu jsme v kempu pod sedlem. A s evropskými trekaři přehlížíme ušlou pouť i šance na zítřejší překročení nejvyššího sedla. Ledovcový potok pod táborem umožňuje otužilým i krátkou koupel. I výzbroj a výstroj potřebuje údržbu. Ráno odcházejí tibetští poutníci dolů a my stoupáme i s našimi koňmi do Singela. Tibetská etiketa velí si k dosažení sedla poblahopřát. Položit kamínek na malý čorten a poděkovat bohům, kteří nás pustili přes pětitisícové lví sedlo, jak zní jeho překlad do češtiny, a které je schůdné sotva 2 měsíce v roce. S malým zpožděním přichází i naše karavana zvířat. A brzy je nutno začít se sestupem. Před námi je ještě dlouhá cesta. Trek lemuje sporá vegetace.
dohledu už je klášter v Potaksaru, v jehož blízkosti strávíme noc. V Zanskaru, stejně jako v celém západním Himálaji, se potkávají všechna tři velká náboženství východu. Islám, buddhismus a hinduismus. A tím i rasy, které tato náboženství praktikují. Lidé původu árijského i tibetsko-mongolského. Nelze ale s jistotou tvrdit, že určitá rasa znamená automaticky příslušnost k jistému náboženství. Původní obyvatelé Zanskaru byli Khamové, pastevci a kočovníci, kteří přišli z tibetských plání. Dodnes žijí na pastvinách při hranici s Tibetem. Později zažil Zanskar příliv monů, buddhistických misionářů z Tibetu, kteří zakládali obydlí i buddhistické kláštery v údolích. Dardové, další zemědělské etnikum, které přišlo do Zanskaru, žije dodnes na horním toku Indu. V 7. století je ale pomalu vytlačovala migrace Tibeťanů, usídlujících se ve vyšších oblastech hor. Dardové během let konvertovali k islámu, zatímco Tibeťané si dodnes podrželi tantrický buddhismus. Ale zpět k naší expedici. Ta vystoupala od Potaksaru do posledního vysokého sedla našeho treku, do Sisir La. A věřte nebo nevěřte, potkala tam kamarády z Prahy, jdoucí opačným směrem. Tohle to jsou šnáblovský zvířata. Taky povědomej. Odtud do Hanupaty, kde skončíme naše dnešní filmové vyprávění, je to již jen pár hodin cesty. Kemp je jako vždy z důvodu vaření a hygieny postaven na břehu řeky. Po večeři panuje dobrá nálada, zejména díky faktu, že poslední z 8 vysokých sedel bylo překonáno a odsud se jde jen dolů. Slivovička, pak za serum, hodím si 2-3 šavle, pak na držku bum. Je třeba ochutnat i lokální produkci. Slivovička, pak za serum, hodím si 2-3 šavle, pak na tršku bum. Ale Chang nepatří k nejlepším, které jsme v Himálaji ochutnali. A já jsem na ní sám. Láhev je prázdná, co si počít mám. Rum, porovička, džin, slivovička, pak zase rum. Masíruj, masíruj. Hodím si 2-3 šavle, pak na držku bum. A dost. I naši průvodci nešetřili radostí ze šťastného návratu z výšek. Někteří předváděli vojenský drill. Trochu nepasoval k našim romantickým písním. Při slibném rozjezdu táborového večírku jsme ale netušili, co krásná příroda během večera ukáže. A bílé skály opravdu stichly a předvedly přehlídku světel a stínů hodnou hry bohů.
Vychutnejme si ji teď s hudbou. A naschledanou u příštího, posledního dílu našeho seriálu. V posledním díle seriálu nejprve dojdeme trek k důležitému klášteru v Lamajuru. Tam najmeme terénní auto, se kterým projedeme po páteřní silnici přes vysoká sedla Fatula a Namikala přes Kargil a nebezpečné Zojila do kašmírského Srinagaru. Po úchvatném nočním defilé božsky osvětlených hor se probouzíme ve vesnici Hanupata do příjemného rána. Podle cesty nacházíme jak čorteny tibetského buddhismu, tak i bílým hedvábím ověšené svatyně tantrického náboženství Bon, předchůdce nynějšího buddhismu. O tom nás přesvědčuje přítomnost jačích rohů a dalších rituálních předmětů, které Bonpo často uctívá. Cesta pokračuje kaňonem až k malému čortenu označujícímu soutok řeky Panji s Potangem. Cesta úzkým kaňonem je možná jen při nízkém stavu vody v Potangu. Nově budovaná silnice nad řekou níže v soutěsce toto nebezpečí už z velké míry odvrací. Ve městečku Vanla, kterému dal jméno nad ním se tyčící klášter, v podstatě končí náš pěší trek přes Zanskar. Přestože Gompa ve Vanle je dnes podřízena klášteru v Lamajuru, který zítra navštívíme, hrála tato napůl obraná a napůl sakrální stavba velkou roli v dějinách Ladaku. Vznikla totiž v historicky nepříliš probádané době zakládání nejstarších klášterů v Ladaku. V této skupině nejstarších Gomp najdeme i klášter v Alči, který jsme navštívili v prvním díle seriálu. Přestože Gompa dnes patří škole Gelugpa, tedy nejnovější reformované sektě tibetského buddhismu, reprezentované současným Dalajlámou, její základy byly položeny dávno před vznikem samotné Gelugpy.
Badatelé se domnívají, že vznikla jako klášter a pevnost staré školy Drigungpa. Později byla převzata sektou Kadampa a teprve následně, někdy koncem 15. století, se stala významným vlastnictvím Gelugpy. Možná se změna vlastníků zdá chaotická a nedůležitá, ale při pohledu na stavbu samotnou vidíme architektonické pozůstatky všech těchto vlivů. Na louce pod klášterem se tým věnuje očistě a balení tábornického materiálu, kterého ode dneška nebude už zapotřebí. A plánuje se další postup. Pěší postup se proměnil v jízdu autem, ale ta rychle skončila u částečně zavalené a znovu budované silnice. Blízkost hlavní spojky Kašmíru s Ladakem, silnice Srinagar Kargil-Le, umožňuje přivezení moderních stavebních strojů. Svět starých časů vysoko v horách Zamskaru se proměnil v moderní stavební ruch. Podle oblečení vidíme, že jde o muslimskou komunitu. Pracovní návyky silničních dělníků neprodělaly velkých změn. Primitivní ruční práce silně kontrastuje s mechanickou prací stavebních strojů. Dělníci mají sebou i svoje rodiny s dětmi. Po loňské tuhé zimě, která poničila mnoho kilometrů silnic v celém Ladaku i Kašmíru, se zdá být jejich oprava takřka strategicky důležitou činností. Ale je to sisyfovská práce. Po zimě přijde monzun a silnice zase zmizí. Alespoň načas mizí i nezaměstnanost v lidnaté Indii. Prvním překvapením v klášteře v Lamajuru je setkání s poutníky, které jsme tady filmovali už před 3 a 7 lety. Jsou pořád stejní, jen trochu zestárli. Za to interiér kláštera prodělal podstatnou restauraci a škola opět funguje. Gompa v Lamajuru je nejstarší buddhistickou svatyní v Ladaku. Pověst praví, že ji v 11. století založil sám bájný světec Naropa, když poručil velkému jezeru, aby vyschlo, a na jeho dně postavil klášter. V klášteře školy Drigungpa pod sekty starší Kagyupy právě učí mniši mladší žáky sypat z jemného písku mandalu, rituální obraz vztahu živlů, přírody i bohů. Ta se po mnohadenní práci nakonec rozpráší do vzduchu nebo nechá odnést proudem vody. Snad jako symbol konečnosti lidského konání. Vedle v místnosti lama světí puju, buddhistickou bohoslužbu. I v knihovně je rušno.
Recitace manter doprovázená hrou na rituální buben je součástí puji. Venku věřící po směru hodinových ručiček obcházejí zrestaurovanou část kláštera a roztáčejí modlitební mlýnky obsahující buddhistické skripty a modlitby. Špatné počasí a krutá zima nechala stopy i na lamajurské gompě, která ve spodních partiích rychle chátrá a potřebuje zásadní opravy. Doghang ale povstal do původní krásy. A už jsme v Mulbeku na silnici do Kargilu, přes 100 km vzdáleni od Lamajuru. Do skály vytesaná socha Buddhy Maitreyi, tedy budoucího Buddhy, je údajně datovaná do 4. století našeho letopočtu. Na cestě z Kargilu do Srinagaru je třeba překonat hlavní himálajský hřeben. Děje se to v obávaném 3528 metrů vysokém sedle Zodži, kudy vede indická národní tepna číslo 1 spojující Kašmír s Ladakem. Zodžila má na svém kontě mnoho fatálních pádů aut i kamionů do 800 metrů hluboké propasti. Přestože se cesta v průsmyku takřka neustále opravuje, udržuje i přestavuje, příroda stále vítězí a každým jarem posílá úseky tak důležité silnice o pár set metrů níže. Náš filmařský tým tudy projel již několikrát a situace se zde dá charakterizovat jen jako špatná a ještě horší. Silnice je vlastně postavena v rozmáčené stěně. Je nespevněná a těžké kamiony ji neustále sesouvají. Dlužno dodat, že v dobách britské dominance v Indii tudy běhal běžec s poštou dál do Ladaku každý den, v létě i v zimě, kdy 4 metry sněhu v sedle nejsou výjimkou. Výškový rozdíl mezi patou sedla a serpentín v horní části je tak veliký, že řidiči i pasažéři vidí helikoptéry přivážející statisíce hinduistických poutníků do svaté jeskyně v Amarnátu, ležící na úpatí, letět hluboko dole pod sebou. A takhle vypadá tábor poutníků v Amarnátu z ptačí perspektivy. Sonmargu dostala naše radost ze šťastného překonání Zodžila vážnou trhlinu. Dalších 90 kilometrů silnice do Srinagaru je uzavřeno. V zemi zuří občanská válka a rebelové kontrolují silnici. Náš tým zjevně nechápe vážnost situace a dlouhý čas v Sonmargu si krátí radovánkami. And horses are here? No, here. Trvalo několik hodin, než indická armáda povolala obrněná auta, která pročistila silnici. Místní se vydávají na cestu pěšky. V občanské válce stojí spíše na straně nespokojenců s přítomností indické armády a tak se nemají čeho bát. Zadržená auta se formují do konvoje, který obrněnci provezou nebezpečným územím.
Stále ale chybí hlášení o stavu na zablokované silnici. Nakonec se konvoj dává do pohybu a co nejrychleji projíždí nebezpečnou oblast. Indičtí vojáci kryjí postup a jsou vidět skoro na každém stromu. Do Srinagaru, do houseboatu na jezeře dál, jsme šťastně dorazili, ale na 4 dny jsme se stali nedobrovolnými vězni jezera. Na břehu platil pro všechny tuhý zákaz vycházení. Celý život byl ochromen a obchody nuceně uzavřené. Marné byly naše argumenty i stížnosti. Odpovědí byl vždy jen pohled na samopal v ruce vojáka početné indické armády, která od roku 1948 drží Kašmír brutální vojenskou silou. Odpor místních obyvatel se ale za ta léta dosti různil. Zprvu oponovali armádě nepočetné teroristické skupiny, bojující často i mezi sebou. Ty přivedly výstavné hlavní město Kašmíru, pyšnícího se krásou i vlídným podnebím po letech nepokojů, mezi ty nejnebezpečnější oblasti na zeměkouli. Stačí otevřít jakéhokoliv průvodce Kašmírem a na první straně tam stojí. Návštěva Srinagaru je životu nebezpečným podnikem. Jaký kontrast k pokojné kráse jezera. Při našich minulých cestách bylo sice možno navštívit město, ale každou noc se tam ozývala střelba. Letos ale nasadila opozice jinou taktiku. Žádný semtex, žádné zbraně. Jen zapálené hranice přes všechny silnice a kameny. Těmi házejí staří i mladí a indická armáda těžko hledá odpověď. Nemůže před světem střílet do neozbrojených lidí. A tak si sama pořídila praky a štíty a ulice se proměnily v celodenní souboje. Čeká se, že nový způsob boje získá rebelům před světem větší legitimitu a že ztratí nálepku teroristů. Město bylo ale totálně odříznuto od světa. Nevysílá televize ani rádio, nefungují telefony ani internet. A nám nezbývá, než užívat krásu jezera, natáčet žánrové záběry a čekat, jak se vyvine situace. Dostaneme se vůbec na 8 kilometrů vzdálené letiště? Krásné obrázky jezera dál se špatně snoubí s pesimistickým komentářem našeho dokumentu. Ale co jiného nám zbývá, než vychutnávat alespoň to dosažitelné krásno kolem? Závěrem našeho seriálu je dobré přiznat, že jsme se s pomocí našich přátel a za velkých útrap ve 3 hodiny ráno dostali nepozorovaně na letiště, kde vládla atmosféra Saigonu při ústupu americké armády z Vietnamu. Každý chtěl za každou cenu rychle pryč. Ale i trochu smutný konec seriálu a fakt, že vytáhnout kameru a točit válku umějí jen váleční zpravodajové, kteří za to občas platí vysokou cenu, nezabraňuje celkové rekapitulaci naší dlouhé expedice po indickém Himálaji. Tady ji máte celou.
Od jezera Pangong, kde skončil minulý díl seriálu, se dostáváme přes Le opět na silnici do Manaly, která nás povede přes vysoká sedla Tanglang a Baralacha do Darchi. Manali Road, tedy silnice z Le do Manaly, tvoří spolu se silnicí Srinagar-Le páteřní síť celého Ladaku. Ten je ovládán z Indie. Tvoří s Kašmírem provincií Jammu a Kašmír. Zatímco Kašmír i Jammu leží jižně od hlavního himálajského hřebene, Ladak leží na sever od něj. Zmíněná silnice protíná hlavní himálajský hřeben ve třech vysokých průsmicích. V Zojila, ležícím na západ od Le, a Baralachala a Lachulungla na východ od Le, na silnici, po které právě jedeme. Protože zmíněná páteřní silnice, i když je celá sjízdná jen 3 měsíce v roce, tvoří jedinou spojnici mezi Ladakem a zbytkem Indie, požívá velké strategické důležitosti a byla vybudována hlavně z vojenských důvodů indickou armádou. A už překračujeme průsmyk Tanglang, který je se svými 5328 metry často mylně považován za nejvyšší autem dosažitelný průsmyk planety. Ve skutečnosti zabírá až druhé místo, po sedle Kardung, jen o 29 metrů vyšším. Radost z jeho dosažení má pěšák i turista v džípu. V sedle najdeme obligátně malou svatyni i vojenskou posádku. Bez ohledu na mrazivé počasí i nedostatek kyslíku v této nadmořské výšce se silnice vedoucí z obou stran na pas a trpící sesuvy půdy i lavinami musí permanentně opravovat. Přístup na průsmyk od východu tvoří 21 obrovských serpentín. Neposkvrněnou přírodu brázdí kamiony profesionálů i stáda ovcí. Liduprázdnou krajinu křižují ledovcové řeky. Kamiony překonávající 479-kilometrovou vzdálenost z Manaly do Le za 3 dny se pomalu plouží obtížnou cestou plnou nástrah ve formě sněhu, ledu, pouští a lavinózních svahů. Jsou nápadně dekorovány a připomínají zaoceánské lodi. Silnice postrádá jakákoliv bezpečnostní opatření i značení. A vyhýbání patří k mistrovským kouskům řidičů. Sporadicky se vyskytující cestáři se snaží zabránit nejhoršímu. Blížíme se k Lachulungla, dalšímu 5000-metrovému průsmyku na silnici do Manaly. Jsme již jen 24 kilometry od zhruba poloviny cesty, kde budeme nocovat. Modlitební praporky ani malé obětiště nechybějí na žádném významném sedle v buddhistických zemích. Dál silnice vede v kraji trvalého zalednění a je třeba ji intenzivně protahovat i v letních měsících.
Sedlo na ký není příliš významné, ale přesto nutí k zastavení. Sarču je obvyklé místo k přespání. Celkem srozumitelný poutač s jistotou na čas odvede celý tým. Nabídka je poměrně široká a prodavač milý a úslužný. Kdeže je nutnost schovávat alkohol v islámem nakaženém hlavním městě Ladaku, Le. A tak si představme členy týmu v akci. Markéta, Honza, Ivana, zase Honza, Míša, ty chceš, aby se tam prášila, mama. Dáša, Jenův, a starší Honza. Tým k pohledání. Po občerstvení se vracejí k tábořišti. Cestou ale musí překonat starý most, a policejní stanici. Tady na romantickém tábořišti již měli čekat koně a začít pěší pochod pohořím Zanskaru do Padumu. 2 metry napadlého sněhu v údolí postupu ale totálně změnili všechny plány. Namísto pěšího pochodu znova sedáme do aut a míříme k dalšímu údolí, které nás jinudy dovede do zanskarského hlavního města. Mosty stejného druhu a stáří jako v Sarču se opakují. A konečně nějaká provizorní obydlí, poslední před průsmykem Baralača. A dál jen sníh a sníh a monotónní cesta do sedla. Jsme již asi 300 kilometrů od Le. Do Manaly zbývá ještě asi 180 kilometrů. Jednoduchá aritmetika nám dá průměrnou rychlost na horské silnici kolem 15 kilometrů za hodinu. A i to je mnohdy slušný výkon. Stále stoupáme. Dole v propasti u řeky jsou občas vidět trosky aut méně šťastných řidičů. A po nekonečném stoupání jsme v posledním vysokém průsmyku naší cesty do Darči v sedle Baralača. Sedlo je křižovatkou starých karavaních cest mezi Spity, Ladakem, Zanskarem a Lahaulem. Nedaleko pramení řeka Chandrabhaga, nesoucí jména božských milenců, kteří se na sedle rozešli, aby se opět sešli a uzavřeli nebeskou svatbu. Odtud již jen sjíždíme podle ledovcových jezer i řek dolů do Darči.
Řidiči i tým odpočívají i po cestě dolů. Motorkáři to mají v Brodech těžší. Malé bistro patřící milým Tibeťanům lemují 6000 vrcholy okolních hor. Vedle jídla je možno zakoupit i jiné důležité věci. Protože mě mrzly nohy a byly skvělý, na to, že kousali. Tady je krásně. Doktorko, prosím. Já musím mít bílej objekt nějaký. To jsme teda zase nafasovali auto. Máme hlad. Čaj s citronem vždy zahřeje i osvěží. No právě. Vové bombříšné. Jako vové, vím, bombříše. Prašní. A dál dolů a dolů, již bez sněhu a ledu a poslušné silnici. Tady je silnice kvůli opravě načas uzavřená a tak je čas pozorovat a filmovat jiné pracovní zvyky, nasazení i instrumenty. Výroba štěrku je ruční prací. Asi i tak se dá dosáhnout vyšší zaměstnanosti. Efektivita ale trpí. Nejdříve se do základů podpěrné zdi osadí větší kameny. Ty se pak zalijí betonem. Samozřejmě ručně míchaným. A pořád dokola. Lidí je dostatek. Mezi pracujícími i přihlížejícími. A konečně. Cesta je volná a my můžeme vyrazit pár zbývajících kilometrů do Darči.
Od minulé návštěvy filmového týmu tady v Darče bylo skoro celé město smeteno rozvodněnou řekou a staví se znovu. Darča je nástupním místem pro dlouhý trek do Padumu přes sedlo Shingo. Před 10 lety se šlo pěšky s koňmi už přímo z vesnice. Dnes je možno pár kilometrů do kempu Rarik ještě ujet autem. Indická armáda zde staví třetí strategickou silnici do Ladaku. Ale za posledních 10 let stavba skoro nepokročila a není jisté, jestli vůbec bude realizována. Zajisté by zničila krásné zanskarské údolí, po kterém půjde náš trek. Cesta skutečně vede řečištěm. Ale to byl poslední brod naší cesty autem. Zítra vyrazíme do hor už po svých. V kempu panuje večerní pohoda. Odpočívají i zvířata, která zítra naloží bagáž na celou expedici a odejdou s námi vzhůru. Pohodu kazí malé potyčky správců kempu, ale ty prý nemáme brát vážně. Koně spásají poslední sousta zeleně před soumrakem v dáli se objevují štíty okolo Shingola. Pak se koně namasírují a vyčistí si srst v jemném písku, aby se uložili ke spánku. A ukládají se i lidé a těší se na ranní výstup. Ten uvidíte v příštím díle.